Když byl dítě, jeho tělo bylo slabé, ale jeho duch byl neporazitelný. Gishin Funakoshi nejen vytvořil moderní karate, proměnil bojovou disciplínu v životní cestu. V karate neexistuje první útok. To byla jeho filozofie, vytesaná do kamene na jeho hrobě. Z Okinavy do Tokia jeho učení překročilo oceány. Dnes více než 150 milionů lidí praktikuje karate-do, ale jeho skutečné vítězství nebylo porazit ostatní. Bylo to zvítězit nad sebou samým. Objevte jeho příběh. Chodil vzpřímeně. Příběh Gishina Funakoshiho román, který vzdává čest muži, který chodil vzpřímeně až do konce.